Červenka a je to jeho možnost na gól. Roman Červenka! Dvoustý zápas za národní tým ozdobený gólem. Čas 6:06. Lépe bude potom šetřit cíly pro další zápasy a víme moc dobře, jak důležité je působit turnaj také ekonomicky, ale pozor, je tu vyrovnávací střela. Talent norského hokeje Sitjan Solberg čeká teď na podporu útočníků, ale ta byla poněkud vlažná a také tu ztráta a Tretenes jede a nabízí tuhle šanci a Kotouče v síti Norsko vede 2:1. Podívejme se na to ještě jednou. Rychlá souhra u té modré čáry, potom skvělé postavení hráče, který se dostane. Se Norové snaží dostat alespoň na chvilku ven z toho svěráku, který je drtí ve druhé třetině. Ondřej Beránek zase zesiluje tlak a dává gól! Kempf, Krejčík, jeho střela a Haukeland má v lapačce, ale Kotouč mu vypadl v síti. Tak tohle bude zajímavý moment. Teď naopak je tu Palát se svým pokusem. Hájek a Hájek skóruje! Boženílek ale odvedl výborný kus práce a teď je tu David Kempf, kterému se tam ještě nabízí Palát. Kempf na Paláta a tohle už vyjde perfektně. Palát tentokrát bez problémů a Česko vede 6:3. Tak s jakým strachem jsme sledovali druhou třetinu, kdy český tým bojoval, co to šlo, aby získal vyrovnání a nakonec na konci tohoto zápasu 50